Tohle je bonusový materiál k epizodě, ve které jsme se bavili o slavných řeckých vojevůdcích a politicích, kteří na sklonku svého života defektovali na Perský dvůr. Mm -hmm. A dneska se budeme bavit o jednom jediném člověku, o Temistokleovi, protože je to jedna z nejzajímavějších a nejkomplikovanějších řeckých osobností a stojí za to, abychom mu věnovali celou jednu epizodu. A je to fakt super. Temistoklův životopis u Plutarcha, je jeden z nejlepších životopisů u Plutarcha. A to z toho důvodu, že Temistokles byl oslavovaný jako jeden z nejvýznamnějších řeckých politiků a vojevůdců a hlavně jako zachránce řecka během řecko válek, protože to byl on, který přišel údajně s tou doktrínou námořního zaměření a ten vojenského, a to potom vedlo k tomu, že ty Atény se teda nějakým způsobem ubránily během té druhé řecké invaze. No a právě je hrozně zajímavý, že by člověk čekal, že ten životopis bude glorifikační, že se bude snažit vylíčit toho Temistokla jako nějakého úžasného zachránce a bude to celý napsaný od začátku, takže on byl teda perfektní, byl to super politik a už od malička byl předurčený k tomu, aby zachránil Řecko a tak. Ale ve skutečnosti to tak vůbec není. Já jsem četl ten životopis manželce, protože my nemáme televizi, tak si před spaním čteme. A ona jako nějak implicitně předpokládala, že je v tom životopisu vylíčený jako padouch, že to je životopis nějaký negativní osobnosti. A když jsme se dostali do té fáze, kdy on teda přesvědčil ten atenský lid, aby nechal postavit těch prvních 100 triér s tím, že by měli teda se zaměřit na námořní válku a to je zajiš zajištění bezpečnosti Aten do budoucna, tak ona mi říká, no počkej, ale to jak fungovalo, ne? A já jsem mi říkal, no samozřejmě, že to fungovalo, tak... Čekala, kdy se z toho stane ten Ultron, který se nakonec jako otočí zpátky a, a ten zničí. Ano, přesně tak, no, nebo, nebo nějaký jiný, nebo Loki, v, to je spíš Alkybiades Loki v Marvel Cinematic Universe. Právě, to, to, co by čekala ona by byla asi ty letající vzducholodě, letající letadlový lodě, jako letající trirémy, jo? Že by, to bylo, by to bylo jako Hydra z Kapitána Ameriky, Hydra, jo, Hydra jo. To je ono. Každopádně jako je, ten životopis jednak je takový brax to riches, jo? Prostě, že on se narodil to relativno... ani já. Hadry k bohatství a od Hadru k bohatství, jakože se narodil že v relativně málo významné rodině a, a, rozhodně jako nebyl předručený k tomu, aby se stal něčím více než obchodníkem. A potom se v té jako rodící demokracii uh, prosadil jako populární politik. Jo. On vlastně vyrostl společně s tou atenskou demokracií, žeho, která, se, která vznikala ve stejné době, v jaký on se socializoval. Wow, to je tak kliše jako dokument z history vyrostl, <laughs> vyrostl společně s tou atenskou demokracií. No a kdo to byl teda ten Mistokles? Ty už jsi teda zmiňoval, že se narodil v chudých poměrech? Ani ne tak možná chudých, ale ne příliš politicky významných poměrech, že jo? Úplně rámcově bych měl vědět, že je to, že jo, politik, který v okamžiku okamžiku uh, jednak teda nechal vybudovat Lenský ložstvo, se kterým jim porazili uh, původně měli vést válku s Eginou, ale pointa v tom, že nakonec porazili uh, Pršany u Artemisia a u Salaminy, a vlastně že ten mistokles z jedné chvíli byl potenciálně nejvýznamnější osobností Řecka tím, že vedl vlastně to klíčové řecké vojsko a proti, v, v válkách. Ale, a to je taky typický pro něho, nebyl formálně nejvýznamnějším, protože od nikde nebyl vrchním volitelem té koaliční armády, toho loďstva. To byly to řekové, takže než by měli nějakou striktní hierarchii, organizaci. to, tak to úplně ne, ale pointa je, že ta konfederace těch řeckých měst, který se spojili a čelili ty perské invazy, druhý perský invazy ze Xerxa, tak uh, oni si zvolili velitele. No a samozřejmě šlo o to, kdo to bude a odkud bude pocházet. A tak nějak automaticky se předpokládalo, že to bude Sparťan, protože Spartani jsou přece nejlepší vojevůdci. Problém je v tom, že v tý do, už v té době, kdy Athény měli to loďstvo a tak, byl představa, že Spartan bude vrchní velitelem loďstva. Přišlo divný i těm Ateněnům a těm řekům. Spartěni neměli žádné hůřstvo, prakticky oni měli nějakou symbolickou malou flotilu, ale neměli žádnou historii námořních bojů, nikoho, kdo by byl zkušený v námořním boji. No ano, a i ten Spartěn, který ho teda nakonec zvolili, tak je tam vylíčený jako takový, že nebyl ani, nebyl ani příliš dobrý voják nebo vojevůdce, nějaký trouba, asi bychom mohli říct. Jo. Samozřejmě otázka do jaký míry, to není jako potom pozdější konstrukce. Což taky dává smysl, že když se narodíš do společnosti, která je jako postavená na tom pěším boji, že a ti nejdůležitější vojáci ve Spartě jsou prostě ti hopliti, tak asi ten, kdo bude velet námořnímu vojsku, tak to nebude ten nejúspěšnější Spartan. To bude takový ten, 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 pátý sen z rodiny, který se ukázalo, že, že vůbec, který ho bys jako Poslal na kněze v jednu dobu, poslal by se, ale, ale ve Spartě ho poslali Goldím. Dobrý, tak to vezmeme teda nějak od začátku, abychom se dostali k, až k tomu okamžiku, o který, který dám jde hlavně, to znamená, kdy on skončil v tom, na tom prském dvoře. Ty se teda říkal, že on prakticky neměl aristokratický původ, jeho, podle Plutarcha jeho otec nebyl nějaký extra váž, váž, vážený občan. Důležitý je, že jeho matka byla cizinka, Neví se přesně, jak se jmenovala a odkud pocházela, ale buď pocházela z Trákie nebo pocházela z Kárie. A údajně měli žít ve čtvrti, která byla přestěhovalecká, ale právě to se už taky zmiňovalo, že klíčem je to, že ta se teda narodila ještě za té pejzistratovské diktatury, ale vyrostlo v době, kdy byla po Vyhnání Pejzistratovců v Atenách prosazena ta velice radikální demokracie, a on je vlastně první generací politiků, kteří tady tohohle dokázali nějakým způsobem využít. Takže ačkoliv nepocházel z těch tradičních aristokratických kruhů, tak právě ty demokratické instituce, hlavně schopnost nějakým způsobem manipulovat lid, který hlasoval na schromáždění, mu umožnili dosáhnout nejvěžší, nejvyšší moci v Atenách. A u toho Plutarcha se to nějakým způsobem zajímavě. Um, akcentuje. A té Mistokles, to myslím, není u, u Plutarcha, ale uh, měl se údajně přestěhovat v době, kdy usiloval o politickou kariéru na Kerameikos, což je velice příznačné, protože na rozdíl od té přestěhovecké čtvrti, Kerameikos byla čtvrť, která byla vyloženě demokratická. To, tam byla nějaká střední třída lidí, kteří byli jednak třeba občané, ale jednak nepatřili úplně k té elitě. A to byla právě ta skupina lidí, která v demokracii se dostala k moci. A Plutarchos tam říká jednu takovou roztomilou věc, že on dokázal získávat popularitu lidu tím, že si pamatoval, jak se kdo jmenuje. Což mě přijde hrozně kouzelný. Nevím, do jaké míry to třeba Plutarchos věděl, když to psal a má to ukázat, jak fungovala ta demokracie. Ale to je něco, co by ti předchozí politici, kteří žili za toho aristokratického zřízení před tou pejzistatovskou diktaturu asi úplně nepotřebovali, protože ta, ten okruh lidí, kteří drželi tu politickou moc, byl mnohem omezenější. Hraje tam bez pochyby roli to, že Plutarchos byl Říman, psal spoustu životopisů Římanů a ří, při, římské kandidatuře bylo běžné, že si měl že, o sebou zněl nomenklátora, on ti připomínal, kdo se jak jmenuje a ty si ho lidi oslovoval jménem. Jo? A, takže dost možná to vztahuje ten, ten, ten svůj dojem z toho, jak, jak vypadá demokratická politika. Jo, a přirozeně, jako není důvod moci myslet, že m, jiní obchodníci a kandidáti a úředníci, jako v Atenách, nedělali to sami. Snažili se pamatovat, jako, jak se domluvíme. Akorát to město bylo malý, to ty, ty kandidáti rozhodně nedisponovali nějakou obří politickou mocí, takže by zase vůbec neměl nomenklátora, Aha. protože by se to nemohl dovolit. No a jemu se potom podařilo, teda, v postupně šplhal po těch politických úřadech. Pravděpodobně to byl jeden ze strategů u maratonu a potom okolo 30 let byl zvolený eponymním archontem, což byl jeden z nejvyšších úředníků, podle kterého byl pojmenovaný ten rok. No a právě v době, kdy se stal tím archontem, tak navrhl po první perský invazi ten program budování ločstva. Jednak podle Plutarcha teda on si tak jako vizionářsky uvědomoval, že ty perské války neskončily, jak si to myslela většina ostatních lidí v té době, kdy se jim podařilo odrazit tu první invazi vedenou Mardoniem, ale Plutarcho spíše, že si naopak uvědomoval, že to je začátek těch válek a že a by se na to měli nějakým způsobem připravit. A jeho řešení bylo teda to, že se budou spolíhat na loďstvo, protože se nemůžou ubránit vzhledem k velikosti Perské říše a Perské armády pozemnímu vojsku, ačkoliv u maratonu se tomu vránili, ale že by se měli zaměřit na, námořní válku. A tam jsou teda dva momenty, první je ten vojenský, jestli to dává smysl vojenský, a potom druhý, a to je možná zajímavější, je ten politický rozměr, protože samozřejmě ta pěší armáda, která byla hlavně složená z hoplitů, tak to představovala nějakou vyšší aristokratickou vrstvu kvůli tomu, že ti vojáci si museli z vlastních prostředků zaplatit tu výzbroj, takže samozřejmě ty nejchudší lidi to nebyli hopliti, ale když postavíš 100 triér, tak potřebuješ spoustu veslařů. A ty veslaři nemusí mít žádné zvláštní vybavení, takže najednou můžeš do války a tím pádem i do politiky zapojit ty nejširší vrstvy, které v demokracii získávají moc a tím se je naklonit na svoji stranu. Třeba kvůli tomu, že můžou přijít k nějakému nějaký kořisti, nebo je můžeš třeba vyplácet za tu službu ve vojsku nějaký peníze za státní pokladny a tak pokud ty trireny samozřejmě stavíš vysloveně z, nebo ty parzáti slice stavíš ze státních peněz. normálně by totiž stavili a, nebo peníze by na ně skládali ti triérarchové, že jo, kteří, což by byl nějaký významný atenský občan, který by dal dohromady nějaké konzorcium, které by postavilo tu tu ze svých peněz. Mm -hmm. Tak jako je otázka, jestli, jestli to by jako ten na tom záleží, že si na, že on, že jo, tím, že Prosadil ten program stavění těch lodí, tak on by byl ten, komu by byla přikládána, kdo by za to skrávnu ty politické body, protože by ho ty lidi, kteří potom dostanou přížto, sloužit ve vojsku, měli hmm. rádi. Ale správně si říkal to, že a to je možná docela důležitý říct, že v aténách v zpravidla to nefungovalo tak, že by se třeba ty lodě neplatily ze státní pokladny. Ve skutečnosti to bylo tak, že stát buď určil konkrétní bohatý lidi, anebo ty lidi se dobrovolně přihlásili, soukromí osoby, a řekli, já zaplatím za vlastních peněz stavbu té lodi a potom budu platit její provoz. Což je takový zajímavý, to je jako kdyby třeba česká armáda fungovala tak, že by bohatý lidi, třeba Karel Janeček, postavili jeden tank, a sehnali by do něj lidi, zaplatili by jim výcvik a potom by byl jeden tank, Janečku, v který by jezdil a jako bojoval a tak. No, jo, alternativa by teoreticky byla, že s tím, že se využilo stříbro z laury, lauryských stříbrných dolů, že jo, tak by mohl taky využít na to, aby třeba koupil výzbroj pro, pro hoplity a vycvičil jednotku jako pěších vojáků z těch klučích občanů, kteří se nemohli dovolit. Což by samozřejmě bylo ale tak extrémně radikální, že to je jako nepředstavitelný, že jo, v Řecku. Protože to je to, že v okamžiku, kdy vystrojíš nějaký lodě, tak popravdě ty dostaneš nějaký peníze pro ty chudý lidi, že jo, oni můžou sloužit u zejména v době, kdy není žádná sklizeň nebo tak něco, prostě proč ne, ale neohrozuješ reálně kotu moc těch, téhleté té, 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 té nejvyšší třídy v tom městě. Protože právě naopak, chudí lidi jako vypadnou z toho města, že jo? A, a, někde tam prostě se utopí někde v Jonský, v Jonský moři, whatever, ať si jako dělají, jakože, if it floats your boat. Uh, ale, ale... <laughs> jo, ano, to je pravda. Um, to, ty se teda zmínil to, že z chodu okolností tady v téhle době zhruba byly v Lauriu, což byla lokalita, která byla součástí území Atenské obce a byly tam stříbrný doly objevený nový naleziště. A ten město zprávě dokázal přesvědčit lidi, že by ty, ten výnos těho toho stříbra měli dát na ty lodě a ne jako co jako se to dělalo do té doby, že se ty peníze normálně rozdělily mezi lidi. Hmm. že Taky další věc, že ekonomické myšlení nebylo úplně rozvinuté, takže třeba ten stát ne, nedisponoval příliš velkým množstvím peněz, třeba nevybíral nějaký masivní daně, státní aparát, ale vlastně ty laurýzy byly, byly výjimka, protože to byl velmi jako bohatý zdroj stříbra. V Řecku a díky tomu Ateny měli atenský stát, který vlastnil ty doly a měl tam státní otroky a tak, tak měl spoustu peněz. No ale protože ale je nikdy nenapadlo, že by třeba ty peníze mohli nějak užitečně investovat. Oni se normálně rozdělili mezi sebe jako nějakou jednorázovou dávku. No až po, později Xenofon, což byl filozof, napsal první ekonomický spis, který máme k dispozici, o, který se jmenuje, o, se jmenuje o hospodářství Ekonomikos o státních příjmech. To právě není ekonomikos, to je jiný spis. Ekonomikos je o tom, že máš, že je nejlepší, když tvoje manželka nic neví mm -hmm. a nic neříká. To jsem je... říkal, že je divný, že mluvíš. vyšlo. No, to je spíš o vedení domácnosti. Tohle je spis, který jsme o státních příjmech a on tam veloženě řeší otázku, co by měli uh, aténě dělat s tím stříbem z těch laudijských dolů. A on tam načrtává jenom velmi zhruba nějaký základní ekonomický principy, ale není to žádný Adam Smith. A i takového takovýho dobrýho filozofa, nenapadlo nic lepšího, když přemýšlel o tom, co by se s tím stříbrem dalo dělat, že by ten Atény třeba mohli koupit víc otroků státních, aby se vytěžilo víc zlatá takovéhle věci. A víc stříbra a takovéhle věci. takže pojďme teda je, že on nejenom, že přesvědčil Atény, aby postavili ty lodě, ale ještě navíc se přesvědčil, aby je postavili za peníze. No a teď samozřejmě jako velká otázka je, do jaký míry to rozhodnutí bylo opravdu motivované tím, že měl třeba nějakou vloženě vojenskou doktrínu a nějakou vizi pozice a ten v mezinárodní politice a do jaký míry to bylo jenom určitá obdoba sociálního státu, kdy on se snažil jako koupit si svoje voliče, tím, že z nich udělá námořníky a oni potom dostanou nějaký tři oboly na den nebo něco. Říká, takovým. že stavil hladové lodě. No ano jasně, jednak je třeba uvědomit, že my teďka zpětně že jo víme, že potom zautočili prešaní, oni ty lidi nějak použili. Ale kdyby kdykoliv, jakože v předchozí historii a ten, najednou postavil 100 trirem, tak oni prostě zhnijou na tom, na tom břehu, že jo? Protože ty je postavíš, pak ti dojdu peníze na, na, finan na zaplacení těch, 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 veslařů, nebude pořád nějaká válka, kterou můžou dělat, a oni potom prostě na tom břehu zhnijou někde. A to je zrovna zajímavé, říkáš, protože u Plutarcha je přímo pasáž, kdy otec vzal malého temistokla, to je takový filmový, na, na, na nějakou pláž, kde právě hnili trirémy, protože už došly prachy na, ty, na, ty, na tu jejich údržbu a říká mu, dobře si to prohlídně, protože stejně zachází atenský lid i ze svými politiky. Velice prorocký, že jo. Přesně tak, ten Mistokles skončil na konci svého života jako vyvržená triréma na pláži, až na to, že měl pět měst, která mu dodávala příjmy. Jedno město jenom na chleba. <laughs> to je jasně, a to je, takže první věc, co udělal, teda na o lodích, uh -huh. ale první věc, co udělal ještě, že do té doby Athény vlastně využívali především jeden mal, relativně malý, špatně chráněný přístav Faleros, jo, a to je Charakter pobřeží a, a dostupnost přístavu je prostě to, co do značné míry jako determinuje osud měst ve Středomoří. A pak tam bylo prostě totiž jedno, jedna taková zátoka mala, což byl budoucí přístav Pireus, kde bylo ale jako, že spousta kamení a tak dále. Ten přístav nebyl jako udržovaný. A co první, co ten te, co ten ten teda, že jako obnovoval a začal jako udržovat a čistit ten, ten přístav Pireus. A ten přístav Pireus to je ten zdroj té atenské námořní moci, protože postavit trémy, to můžeš udělat prostě tě potom s ním na pláži. Ale mít dobře chráněný přístav, kde můžeš jako kotvit lodě a v případě tam můžeš jako vytahovat na břeh a podobně, když, když jako nebojou, tak to je to, co těm a to je nám potom jako 10 desetiletí se reálně umožňovalo jako udržovat velká loďstva. Říkáš, že to je jako v Europa Barbarorum, že jsou určitý konkrétní lokality, kde a jenom tam se dají stavět ty nejlepší lodinice. Uh, no, a je, je samozřejmě pravda, že my to, a nejenom my, ale už ti historici, kteří psali až po té řecké válce, tak to hodnotili zpětně a asi jim připadalo, že to ten Mistokles musel přece vědět dopředu, že to, bude, že, že to bude super potřeba. Ale taky to mohlo být jenom tak, že, mu, že, že to byl takový uh, způsob, jak si zaplatit voliče. dneska zaplatíš voličům pivo a párek, v té době postavíš ty <laughs> <laughs> tak on si mohli ty peníze nechat i rozdat, což by asi taky ocenili. No ano, to je, to je jedna věc. Jo? Já si říkám, ono samozřejmě tady tyhle ty dvě věci nejsou ve vzájemném rozporu. On mohl jak se snažit naklonit si ty voliče, tak si uvědomoval, že ty trenémy se teda jako k něčemu hodí. Třeba když válčíš se státem, který je ostrov. <laughs> Potřeš tam doplout, že jo. Mm. A, ale já si jako říkám, že asi nějaký vojenský rozměr to mělo, protože on jednak teda upevňoval ten, ten pireus, který asi by nemusel být úplně potřeba, kdyby se jenom těšlo o to provozovat 100 lodí. A potom druhá věc je, že ano, úplně stejně dobře by fungovalo, jako to, co se potom dělalo, když se rozkrádala pokladna dalského spolku, že se ty prachy prostě rozdávaly lidem, jako za účast na lidovém schromáždění a jako diety na soudech a takovéhle věci. No a teď se teda dostáváme do, do období té druhé perské invaze, která byla vedena k sexem A samozřejmě, jak jsme říkali, tak ten mistokles v té době byl vlastně faktickým velitelem toho spojeneckého řeckého lidstva. Formálním velitelem, jak jsme říkali, byl Spartan, který se jmenoval Eurybiades. Už to tady mám napsané, takže už o něm můžeme mluvit jménem. Jak je vidět, není to příliš významná osobnost. Což je ale, tady se právě ukazuje takový machiavalismus Temistoklea, kdy on netlačil na pilu a netrval na tom, že se nechá zvolit, přesně řečeno, že bude zvolený Atéňan, protože Atény v té době měly velmi, výra, velmi výrazně větší lidstvo než kterákoliv jiná obec. Ale ustoupil a fakticky ty operace řídil takovými dost manipulativními technikami, kdy on se nechal podplatit, aby někde ta lidstvo kotvilo a takovéhle věci. Několikrát se vyloženě jako ten Butarcho říká, že on přijal od někoho úplatek a jednou obětoval lidi, že to Mistokles provedl jako lidskou oběť. No, jo, ok. To, tam šlo to, že když připluli k tomu Artemisiu, což vlastně jsou takové ty úžiny prostě na, že, na pobřeží toho kontinentálního řecka, tak to takové, jako, jako, tam strašně komplikované pobřeží. No a tak tam byli nějací místní obyvatele, kteří jako byli hrozně rádi, že tam teda je to řecké lodstvo, že ti Spartani, že ti Peršani nevypálí. No a ten Euribiades nějak prostě chtěl v jedné chvíli odplout a ten ten přijal, měl přímo úplatek od, od těch, místních občanů a prostě proto, aby, tam, jdu. tam zůstane. Myslím, že on te, asi sám, jako a ten, že ten Plutarchos naznačuje, že teda on, on neplánoval odplout, ale víš co, když se ti nabídne úplatek, tak si ho vezmeš. No hlavně ten Plutarchos tam říká, že on, se jako, že on dal nějaký peníze tomu Euribiadovi, aby tam teda zůstali a pak si nechal ten zbytek. <laughs> Jo, takže to je jedna věc. No a potom je tam. že ta, ta, ta situace byla samozřejmě taková, že, že jo, Rozhodně to nebylo tak, že by byla nějaká jednotná koalice řeckých obcí, který by si všichni říkali, jo, jdeme do toho, budeme se bránit a a Sparta všichni se tam necháme <laughs> zabít. Naopak, velká část řeckých obcí se normálně dobrovolně Peršenům eh, podrobila a neměli jako žádný problém. Asi třeba kvůli tomu, že viděli, že je celá Jonie, která je pod perskou zprávou už několik desetiletí a docela to funguje. Občas se teda stane, že nějaké město se úplně vypálí do základu, ale tak to si dělali řekové i sami navzájem. takže když se dělá to tak se rozbiju Přesně tak, no. Takže třeba Bojotě se, se podrobila a té by se podrobily později a tak dále. Takže existovaly samozřejmě neustále v té koalici těch řeckých městských států rozbroje, jestli se teda máme bránit, co všechno máme bránit a takovéhle věci. No, tam byla to, to, fiasko, kdy oni nejdřív teda poslali to spojenecké vojsko do toho jednoho průzniku. tempé. Tempé. No, no tempe, ale pak se z nich přišel učistá. makedonský král a řekl, což bylo zvláštní, jako je ta, ta, ta znalost té geografie u těch řekl byla asi fakt špatná, že? protože oni, oni řekli, ok, pojďme potáhnout toho do Itempe, to jim řekli Tesalové, že se, že se tam dá bránit. A pak jim makedonský král poslal zprávu, Aleksandr, ale jiný, hmm. že bacha, jsou tady nějaký průsmuky, který by, kterými by vás ti mohli obejít. A pak ještě říkal, že to perské vojsko je obrovský. No, no a pak, a to je jedna věc, a pak druhá věc je, že se, přesně to se potom stalo u termopil taky. Já bych teda čekal, že Teď se na to dávají pozor, aby se to nedalo jo. Ale a když máš úzký průsmyky tak a máš obrovský vojsko, tak prostě ten průsmyk můžeš bránit, ne, s pomocí toho vojska. No oni u, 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 te, u termopil věděli o té scéně, no, a přesně. tam nějaký foky, ale ty když fóky... tam zůstali stát někde na kopci a koukali, jak tršají do kolem. Přesně, tak to vůbec nic neudělali, ano. Ano, a víš co, otočili je špatnou stranou, otočili je čelem, čelem do rohu. A hlavně, jak velký ten průsmík musel být, že když tam stál nějaká skupina, kolik tisíce Fouků nebo Já tichyce, myslím, že tisíc jich tam bylo a kolem nich prošla obří prská armáda, to se jako asi, to se jako otírali ramene od druhého nebo... Ne, tak já si, já si to úplně představuju, že se, jak si ta polská armáda takhle jako plíží jako v nějakém kresleném, kresleném, tom grotesce, víš co? Proplížili se, to... Ne, tak hodili jako kritický úspěch nebo něco takto, jako v Tak když hodíš 20, tak se to podaří. No každopádně, ano, pointa je toho, že ti řekové byli silně dezorganizovaní, takže potom projevilo je v tom, že když nakonec slavně podezili Perské vojsko u Platají, přesně tak, tak to bylo ve skutečnosti jako výsledek toho, že řecké vojsko se chaoticky stahovalo ze své původní pozice a ráno, je ti pršani nalezli v totální dezorganizaci, tak na ně a náhodou prostě byli na všech místech poraženi a pak nějaký Šparťan perš... hodil kámen po Perském veliteli za ho. Ano, to je přesně tak, jako když ve hře Crusader Kings drtivě vyhráváš nějakou bitvu a pak těsně předtím, než se ta tvoje armáda, která je desetkrát větší, teda slavně zvítězí, tak tvýho krále zabijou a tím ta válka skončí, protože už nemáš kazu z uh, jasně, řekové nikoli překvapivě, totálně dezorganizovaní, takže se ne, nebyli schopni dohodnout, kdy si se vůbec mají bránit a kde. A hlavně teda potom, kdy oni prohráli v bitvě u Termopil, tak ty spojenci, kteří byli z hlavně Spartěni, si teda řekli, tak kašleme na, na Atény a na Atiku a vlastně na všechno, co je před tou úžinou Istmos. Opevníme Istmos, což je taková velice úzká úžina, která odděluje z od zbytku Řecka. Tam to přehradíme, dá se to dobře bránit, je to, je to úzký území a budeme bránit ten, jenom ten Peloponésos. Hmm. Což je samozřejmě blbý, protože Atény nejsou na Peloponésu. Což by teda znamenalo, že Atény by byly ponechaný Peršinům a byly by zničený. Což byly, ale víš co? Dvakrát. Dvakrát, ale Atény jsou lid, ne to město. Pokud jste viděli Thor Ragnarok, <laughs> tak to byla přesně ta město mentalita, že, on, že jo, oni evakuovali město hmm. a nechali, nech, nechali odvést lidi na ostrov. Ne, nechali dvě ženy a děti na troj, do Trojzenu na pelponesu. Ano, občas se to učí tak, že schovali ženy a děti na, na, na ostrově Salamis, což by nedávalo žádný smysl, protože při perském útoku, pokud by teda náhodou prohráli tu námořní bitvu, což byla reálná možnost, tak by ty ženy a děti okamžitě padly jako do zajetí pršanů. Zatímco v okamžiku, kdy je schovali na Peloponesos, tak se jim nic nestalo, protože Peloponesos byl bráněný. Ano. A ti obyvatelé se tam o ně pěkně starali. Říkal uh, plutarch spíše, že živili na z obecní útraty a dětem dovolili trhat ovoce kdekoliv, a zaplatili jim učitele. Mám, já mám docela, jsem si mohl přečíst, já mám docela vtipnou ukázku z toho plutarcha právě. On samozřejmě po, po té po vítězství u Artemisia ono to, ono to nebylo moc vítězství, to byla taková nerozhodná bitva. Promiň, ale bitva u Artemisia je nej, nejdramatická ze všech bitev. Pokud jsi viděl uh, dobový <laughs> dokument přista <laughs> v zestup říše, jo. tak <laughs> ten místokolec tam dokonce jezdí na koni jo, v námořní bitvě a tak dále. A potkával se tam s, s Artemisí z kárie, což je která tam bezpochyby připlula, protože chtěla bojovat v bitvě, která se jmenuje stejně jako ona. A, a, a skutečně jako historicky tam vylela uh, malé skupině pěti lodí. Je to od ní ohleduplný, protože tím usnadnila život uh, generací dětí, kteří se to pak učí v dějepise. Ale jako, já bych to zvedla jako pravidlo, že můžeš bojovat jenom v bitvě, která se jmenuje stejně jako ty. Protože všichni vědí samozřejmě, že... Dějiny neustále přibývají, takže genera každé generace se zvětšuje obsah učiva, který musí zvládnout v hodinách dějepisu, takže by se to mělo začít nějakým způsobem dostávat pod kontrolu. Třeba tím, že každý voj se může bojovat jenom v bitvě, která se jmenuje stejně jako on, aby se děti nemusely učit dvě nový slova. To musí být potom strategicky útočit na místa, která se jmenují hrozně divně, třeba Gaugamely. <laughs> Přesně tak, no. Tak pak musíš mít jako velký tren lidí, který se jmenují tak jako místa, na kterých bojuješ, aby si mohl operativně nasadit toho správného leto. Eh, dobře, no a teď jde teda o to, že v u Artemisia která asi teda reálně vypadala spíš tak, jako když se někdo učí bojovat v námořních bitvách ve hře Empire Total War. <laughs> ještě nepřišel na to, že tam jsou úplně šílený lodě, kteří dokážou kýma kartáčovýma bombama ničit já a takovéhle věci. Mají laserový děla a torpéda a tak. Tak po tady tyhle ty jako bitvy, kdy tam ty lodě tak nějak pluly a pak teda odpluly a bylo to celý takový trapný. Ty mi potřeboval přesvědčit a že mají teda evakuovat to město. A oni to samozřejmě nechtěli udělat, protože tam jsou ty předky těch hrobů, takže to je to místo, které je potřeba bránit. Takže Temistokles to udělal velice machiavalisticky. Plutarcho spíše. Poněvadž Temistokles již nevěděl, jak si získat lid rozumovými důvody, použil divadelního stroje, jako v tragédii, a vzal si proti lidu na pomoc božská znamení a věžby. Tím samozřejmě Plutarcho myslí Deus ex Machina, což byl jeřáb, který na konci tragédie spustil na jeviště Sochu Boha a ten. Rozpletl všechny zápletky a najednou ukončil děj té tragédie. Jako znamení vykládal onen příběh s posvátným hadem, který prý v o nich dnech zmizel ze své skrýše, Když kněží nacházeli prvotiny, které mu každodenně předkládali, nedotčeny, podávali o tom zprávu lidu. A Temis to vysvětloval tím, že bohyně opustila město a ukazuje jim cestu k moři. Tak opět jako úplně nesmyslná věždba. Víš co? Grakus zakopnul, což znamená, že ho zabijou, nebo něco Kuře zvedlo levou nohu a pravý křídlo, takže to znamená, že bude občanská válka. Uh, pak se zase snažil pohnout lid věždbou. Pravil, že dřevěná hradba neznamená nic jiného než lodi. Proto prý také nazývá bůh salamínu božskou, a ne ubohou, ani hroznou. Poněvadž po ní bude nazvána velká a pro řeky šťastná udalost. Jinak, pokud máš pocit, že předtím je nějaký jiný odstanec, ve kterým se mluví o tady těchto těch věcech, třeba o nějakém hadvi a o nějaký dřevěný hradbě a tady k tomuhle tomu se potom ten Plutarchos odkazuje, tak ne, to je úplně v kontextu jenom tohle to, co jsem teďka četl. No. no takže pointa je, že Plutarchos teda tvrdí, že on nějakým způsobem manipulativně využívá měštní znamení, aby přesvědčil lidi, že mají odplout. Což dává smysl, jo, ti lidi neměli, že dneska se na to díváme jako na součást nějakých dlouhé historie, ale ti lidi neměli žádnou historickou znalost o tom, jak se, jak se jako zachová město, případně případě, že na něho táhnou peršaně. Že na to žádná taková zkušenost nebyla. Tohle je prostě totální jako změna že uvažování těch lidí, že pojďme najednou prostě někam odplout nebo místo, to bychom se podrobili, pojďme jako kontinuálně zdorovat nějaký napadající armádě, kterou nikdo neporazil předtím. Hmm. Jo, ten, tak podle Plutarcha, a myslím, že to píše ještě i někdo, dokonce ten, ten, ten to kles už nějak předtím hrozně jako blafoval a vyhrožoval těm spojencům, že když neustoupí Atenám v určitých věcech, takže Atéňani se seberou no. celé to město, který v té době mělo desítky tisíc lidí a, a odplujou na Sicílii a založí tam nový město, což není úplně, je to samozřejmě smysl, ale není to úplně přitažení za vlasy, protože proběhla řecká kolonizace a dělalo se to, že třeba několik tisíc lidí se zebralo a odplulo někam na pobřeží třeba Afriky nebo Francie dnešní a založili tam novou obec a buď umřeli, anebo ta obec existuje do dneška a je to středomorský letovisko. to bylo možný, že jo? Jako, asi by tam neodpluli všichni, reálně velká část toho města by se jako rozprchla po okolí, že by těch vesnic, ve kterých reálně žili v době, kdy se ne, nes, nesrocovali v Aténách, ale proč ne? Hmm. No, pak je tady ještě jedna hrozně vtipná věc, že oni, on dokázal sehnat peníze pro ty námořníky. Podle Plutarcha jeden z důvodů, proč to bylo tak super, je, to, že ty námořníci měli peníze, takže si třeba mohli koupit jídlo a nemuseli třeba se zdalovat o těch lodí a věci. A udělal to pro hrozně vtipně. Takže Plutarcho spíše, když totiž Atéňané sestupovali k Pireu, ztratila se prý hlava Gorgony ze sochy bohyně. Temistokles předstíral, že ji hledá. Pátral všude a nalezl prý spoustu peněz ukrytých mezi starým nářadím. Když byly peníze rozděleny, měl každý, kdo vstupoval na loď, dostatek prostředků pro stavova, stravování. Tak, <laughs> <laughs> tak ne, ne, nemohli zaplatit přímo, no. prostě rozdat obecní peníze vojákům. Ano, tak si říkali. nebo, ne, nebo třeba si řekl, OK, tak já to zatáhnu ze svýho, ale přišlo mu blbý vytáhnout šrajtofly a začít to tam jako rozdávat, tak si třeba řekl jako, ježiš, počkejte, já se tady podívám po soše bohyně a najednou někde objevilo spoustu peněz mezi starým nářadím. To je taky vtipný, <laughs> že jo. No. No, nebo, nebo, třeba měli prostě peníze, které si někde váleli mezi starým nářadím. No a pak je tady hrozně taková dojemná pasáž, kdy on putarchos popisuje tu evakuaci a ten. Napíše, pohled na obec, která se chystala odplout, zbuzoval v jedněch soucit, v druhých obdiv na odvahu těch, kdo posílali své rodiny do ciziny a sami se neoblovně vůči nářku, slzám a obětím rodičů přeplavovali na ostrov. Ale i ti občané, kteří tu prostáří museli nechat, vzbuzovali hluboké pohnutí. I krotká a domácí zvířata projevovala jakousi dojemnou něžnost, neboť běžela s žalostným skučením po boku svých živitelů až k lodím, Mimo jiné se vypravuje, že pes Periklova otce Xantipa, poněvadž nemohl snést odloučení od svého pána, skočil do moře a plaval podél Triéry a hned, jako se dostal na Salamínu, vysílením pošel. Dosud se ukazuje místo zvané Kinos Séma, psí pomník, kde je prý pohřben. Tak to je dojemný. Jako ty otázka, jestli Peršani reálně ty lidi pozabíjeli. Jako, první věc, Ateniané měli měsíce na to, aby evakuovali, aby jako to město. Že Takže i toho jako nejstaršího člověka si potenciálně mohl naložit někam odvést. Druhá věc je, že většina těch Ateňanů reálně žila v těch, jako měla prostě statky a vesnice okolí. A že peršané v okamžiku, kdy zůstávali v Řecku další, dal, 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 dalších leta, tak to znamená, že že čerpali z těch okolních vesnic a těch zbývajících měst zásoby. Takže rozhodně nevypalovali úplně všechno, co se s tím přišli do kontaktu. Jo, vidíš, to mě nikdy napadlo, že to vlastně nebylo jako úplně ve spěchu, ta evakuace. No. Tak možná, že to bylo jenom pozdější dramatizace. A přirozeně, vědom tomu, jak rychle probíhají jako řecké vojenské aktivity, tak to možná to nechali na poslední chvíli a pak zjistili, že tam nechali polovinu lodí a tak. Jo, jasně. No dobrý, a teďka, aby jsme to trochu popohnali, tak bychom se mohli pobavit o bitvě u Salomíny, která hezky ukazuje toho, ten, tento město um, povahu jeho, složitou. Jedna, která, já jsem zmínil to, že on obětoval lidi. Nevím, jestli to víš, takže to píše Plutarchos. Herodotus to nezmiňuje. Jako Plutarchos měl dispozici spoustu zajímavých historických pramenů, o kterých ani nevíme, takže budeme mu věřit. No. Temistokles právě obětoval u velitelské lodi, když k němu byli přivedeni tři zajatci překrásného zevníčku ve skvostném šatě ozdobeném zlatem. Byli to synové, královy sestry, Sandaky a Artaikta. Ve chvíli, kdy je věžtés, Eufrantides spatřil, splála oběť velkým a jasným plamenem a zároveň bylo dáno znamení kýchnutím, které se ozvalo z pravé strany. Eufrantides podal proto Temistokleovi pravici a poručil mu, aby všechny tři jenochy zasvětil bohu, a po modlitbě je obětoval masožravému Dionýzovi. Neboť tak se prý dostane řekům záchrany a zároveň vítězství. Temistokles se zděsil hrozné a neobyčejné věždby. Lid však, který, jak tomu bývá ve velkém nebezpečí a za svízelných poměrů, očekával záchranu spíše od věcí nadpřirozených než rozumných, vzýval hromadně Boha. Přivlekl zájadce k oltáři a vynutil si, aby byla oběť vykonána podle příkazu věštce. Tuto příhodu vypravuje filozof Fajnás z Lesbu, vynikající znalec dějepisné literatury. Tak si říkám, že to je docela mindfuck, ne? Že si představ, že jsi nějaký urozený perský zajatec, čekáš, že tě teda určitě vykoupí, a pak si někdo kýkne A oni tě zabijou, ne? Ty vole, to je hrozný mindfuck. No je, no. Je to podivný. Každopádně by to prostě odpovídalo té naší představě o tom, že to liberální, ta liberální perská říše bojovala proti těm fanatickým uh, řekům, kteří věřili v náhodný pověry a obrhovali a zabíjeli lidi. Náhodný kýchnutí. No tak je pravda, že ten Xerxes taky nechal obětovat nějaký, zahrabat nějaký lidi do země a takovéhle věci podle Herodota. Ale je teda velmi příhodný, že Herodot zmiňuje tu lidskou oběť, kterou dělali peršení při překračování toho a takovéhle věci a nezmiňuje tohle, já jsem viděl, i nějak, četl jsem i nějaký historiky, kteří dost spochybňují že by peršeni obětovali lidi. Oni tam i obětují nějakým božstvům, kterým ani neobětovali a takovéhle věci. A Ale tohle je docela za, jako na palici, no. je, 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 taky hezký, jak to tam Butarcho spíše, že ten ten teda z toho byl zděšený, ale tak víš co, nedá se nic dělat. Kýchnutí z pravé strany. <laughs> Co říkám, že kdyby třeba kýchli z levé strany, tak by, já nevím, odpálili termojadernou bombu. Je to nic, <laughs> um, no a obětovali je masožerovému Diovi. Uh, teda obětovali je masožerovému Dionýzovi. Jako, ten, ten bůh má spoustu různých přídomků a jeden z nich je, že je masožravý, že jo? Takže to není jako, že by byl masožravý Dionýzos a pak, pí, pak píjící Dionýzos nebo něco podobného. Dionýzos parazit. No, no. Dobře, no. Takže každopádně proběhla bitva o Artemisia, ti prčaní se zmocnili těch úžin mezi Eubojou a Řeckem a teď se teda jako chystali obeplout to tam a připlout do Atiky a že, podporovat ten svůj pěší pochod do Atiky z moře. No a teď co se stalo? Jo, první věc je teda, co, budíš, co měl dělat Temistokles, je, že poslal dopis nebo poslal zprávu Uh, Kserksovi, uh, která říkala, že něco uh, té uh, by rady vidělo uspět uh, královské záměry než záměry řeků. A čím se vlastně snažil dostat Xerxa dostat potenciálně na svoji stranu a zároveň uh, bo potenciálně to mohl být pokus o to získat Xerxa uh, na stranu Aten v případě, že by teda tu bitvu prohráli, tak aby měli nějakou. No jasně, samozřejmě, jako ten, ten historický kanon je takový, že zase ti peloponéský spojenci chtěli odplout, chtěli bránit ten Peloponésos a tu korenskou ší a ten ten městokles tam potřeboval nějak udržet a on věděl, že další den to odplujou, tak prej měl nějakého perského zajedce, který mu ale věřil a toho poslal ke Xerxovi Xerx, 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 se zprávou, že spojenci se chystají na odplutí, musíte jim zabránit, aby odpluli a teď je jako skvělá příležitost z bitvě, pokud tam teďka vplujete a chytíte je, tak je můžete porazit. To je druhá část, no. Jasně. No a uh, ten Xerxes tomu teda věřil, poslal ty lodi do té úžiny, ale protože ten s tím počítal, tak došlo k bitvě a to, ta řecká fotila byla v tak výhodném postavení díky tomu, že to vyhráli. A teď je samozřejmě otázka, jestli to byla lest, jestli on schválně vylákal Xerxa do té bitvy, anebo jestli tím dopisem se ho snažil naklonit tak, aby si po případě vymodlil nebo vyprosil nějaký příznivé zacházení v případě, že by tu bitvu prohráli a ta fotela by byla ztracena. Asi není důvod jako vyloučovat obojí, že jo. Prostě každopádně by se ho naklonil v případě, že by, že by se to náhodou jako na, na, na prskou stranu. Ale pointa v tom, že to, že to řecké vojsko bylo vlastně jako v relativně úzkém prostoru že jo? mezi Salamínou a tou samotnou Atikou a potřebovali nějak dostat ty Pršany, prostě k tomu, aby nezautočili, že Protože to, ta loďstvo, zase to uh, vojsko, pěší v celku v klidu pochodovalo krajinou, že Protože nejbližší opevněné místo byl ten Istmus, To bylo první místo, kde se jim reálně někdo uh, zdoroval, jako intenzivněji, kromě pár jako opevněných měst po cestě. A tím pádem měli dost času, že Jako ten nebyl, nebyl vlastně důvod, aby to perské vojsko vplouval do nějakých úžin, když předtím v relativně úzkém prostoru tě, těchto to průlivu Artemisia to bylo docela jako škrdy poraženo. Že? No, byl, spíš to byla taková nevýhra. Jasně, no. No a teď, takže tohle to jako první věc, že oni teda nějakým způsobem ty zmanipulovali do toho, aby, aby, k tomu útoku došlo. Že, takže ten Xerxes vlastně pokusil likvidovat celý třeský vojsko předtím, než ti spojenci odpojí a předtím, než teda jim, jim nechá jako odejít a potenciálně bránit ten istnost i s pomocí lodí. Protože v okamžiku, kdyby porazil celé spojenecký lidstvo, tak už mohl jako libovolně vysazovat jednotky na pobřeží Peloponesu a napadat, napadat to spojenecké vojstvo, vojsko zezadu, potřebně ohrozit samotnou Lakony jako z jihu. No a je to jedna z mála bitev, kde víme i přesně, kde Xerxes seděl. Protože Plutarchos, a myslím, že to píše i někdo jiný, zaznamenává, že si nechal postavit zlatý trůn u chrámu Herakleova a odtamtud se díval na bitvu. Takže si pamatuju do dneška, když jsem byl na základní škole, když jsme měli v učební si dějepisu mapku bitvy u Salamíny, kde tam byly takový ty červený a zelený lodičky. A byl tam takhle křížek a byl tam se Tady seděl k sexes. A jsem si říkal, jak to kurva můžou vědět? Je to kvůli tomu, že to píše Plutarchos. Uh, jasně. No a ještě taky docela zajímavá, zajímavý detail, kdy Temistokles zase se ukazuje jeho jako složitá povaha. Údajně v zimě mezi bitvou Salaminy a mezi bitvou Artemisia měl navrhnout, hele, je tady spojenský loďstvo a Atény mají drtivou většinu lodí v tom loďstvu a pak ten zbytek, to se jako skládá z daleko menšího počtu lodí těch spojenců. Mám skvělý nápad. Co kdyby jsme to loďstvo, který přes zimu, kotví někde na souši, ty lodě jsou vytažené na, na pevninu, což jsme zapálili. To je tady ten strašně pěkný příběh, že, že a tady bychom asi měli zmínit i Aristeida, který tady figuruje, že, že celou dobu ten Temistokles ten, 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 ten vlastně v politické opozici vůči člověku, který se jmenuje Aristeides, a aspoň tak to jako prezentuje Plutarchos, že jo, tak otázka, se to je. to zní to hezky, každopádně. Jo, ten je jako aristokrat, že jo, je to ta stará, ta stará kasta, jo, prostě, který má bránit ty, ty zájmy těch oplitů. Jako a... optimáti a populáři, jo. No, no asi tak. No. No, právě proto je to takový, jako těžko tomu věřit. Ale pojďme v tom, že ho um, ostrakizovali, ale v téhle chvíli se už Aristides vrátil, měl vrátit zpátky a ten, ten příběh říká, že, že ten měl ten svůj návrh, ale nechtěl to nikomu říct, protože věděl, jaký je to svinstvo, tak mu dovolili to říct jenom Aristaidovi. A když to řekl Aristaidovi, tak s potom na tom schromáždění měl přijít s tím, že ten nápad je, jeden, je nejvýhodnější ze všech, ale zároveň nejméně spravedlivý. Takže to neudělali. Takže to nakonec neudělali. Ale, ale neřekl, co to mělo být. No, a já, já, jsem se, já jsem schválně toho Aristida neřešil, protože to je jako není úplně zásadní, nebo když chceš něco vyškrtat, tak můžeš tohle. Ale tak pojďme se o tom pobavit, protože epizoda může klidně o 15 minut další. <laughs> a, jasně, byl tam teda člověk, který se jmenuje Aristides, který je stylizovaný do role jako vůdce té aristokratické opo prakticky opozici vůči tomu velice radikálnímu demokratickému režimu. A je to jako jeho a, jako, jako, antihrdina, nebo jeho jako rival toho Temistokle. Přitom je to Aristides Spravedlivý, že? Je to Aristides Spravedlivý. No a v prvním ostrakismu vůbec, kdy se rozhodovalo údajně teda mezi tím, jestli půjde do vyhnanství Temistokles nebo Aristides, nakonec teda byl vyhnán Aristides. Mm -hmm. A teď je samozřejmě otázka, do jaký míry tady ta rivalita jednak mezi těma dvěma osobama a jednak mezi těma dvěma politickými silama je realistická. Já bych si skoro typoval, že jo, protože tam asi byla ta nějaká stará, řekněme, oligarchická klika těch lidí z těch rodin, kteří se zakládali na tom, že jsou bohatý, mají aristokratický původ, od, měli genealogie, která sahala až k Herakleově. Jsou to hopliti jo. a brání to vůbec? Přesně tak, jsou to hopliti. Jsou to ty lidi, kteří si můžou dovolit tu, ten bronzový štít a, a ten hrudní plát a tak. A, a ti jako asi nebyli úplně rádi, když najednou rozhodují nějaký řemeslníci z Kramejku. A, což byla jako lůza v podstatě. A taky to podle toho vypadalo. Protože třeba náhodně se lidi popravovali a posílali do dovinanství a tak, jo? Tak jako to mě přijde docela realistický. No a teďka co je na tom hrozně kouzelný, je, že zase jako se ukazuje ta složitost toho Temistoklova charakteru. Jo, on ve chvíli, kdy uh, docházlo, došlo k té perské invazi, tak on schválně, úplně záměrně, poslal pro toho Aristeida a dovolil těm lidem, kteří byli ostrakizovaní, aby se vrátili zpátky a bylo jim vlastně zrušen ten trest vyhnanství, protože si uvědomoval, že je to schopný politik. Aspoň tak to líčí ten Plutarchos. No a oni byli kámoši, ne, nejenom, že... Nebo bylo to takový zajímavý, taková zajímavá dynamika jako v nějakém filmu, kdy některé věci můžeš říct jenom svým uhlavnímu nepříteli. Třeba, třeba tady tohleto s tím vypálením těch lodí. on teda věděl asi, že ten Aristides je jako čestný a že on bude schopný posoudit, jestli to teda dobrý nápad nebo ne. Jako s tím povoláním Aristeida, popravdě, kdyby Xerxes někde po cestě Řeckem najednou chytil jakože vyhnaný aténský... Uh, politiky a býval, bývalou jako šlechtu v zásadě, tak by se to docela hodilo do krámu, že jo? To byly lidi, kteří by potom mohl použít k, k jako nepřímému vládnutí a ten. No stejně jako nasazoval prostě vládnoucí kliky v jiných v unii. No já si myslím, že tam, myslím, že Plutarchos nebo Herodotos nebo Herodotus zmiňují vyloženě, že jeden z těch z důvodů, proč je poslali, Není to třeba kvůli tomu, že by měl strašně rád Aristeida. Už se mu stýskalo po jejich jako přátelských zápasech na lidovém schromáždění. Ale že, že by měl strach, že se teda přejdou na stranu Peršinu. A tak zase na druhou stranu, u nich v té době byli v tom vyhnanství docela dlouho, takže a neudělali to. Takže to je samozřejmě otázka. Ale tak taky nebylo perský vojsko v Řecku, že jo? No, ale tak jako nabízelo se to, že kdyby, kdyby to ti Peršení vyhráli, tak by tam mohli nainstalovat nějakou oligarchii těch starých aristokratů. Um, no a jinak, ještě jsem zapomněl říct, to možná docela důležitý, on chtěl teda spálit jenom ty spojenecké lodi, ne ty atenské. <laughs> nebylo to tak yes, jako, yes, že. Yes. Ale co kdyby se zapálili ty naše <laughs> <laughs> S tím <těma> máme <laughs> A zase, kdyby jsi viděl 300, že říše, tak vidíš, že stačí zapalit ve slaře, protože je můžeš použít jako sebevražený útočníky proti nepřátelským no. To je film, kde... Tam nic nedává smysl. Není tam 300 ničeho a není to vzestup říše. To je, no oni asi myslí atenskou námořní říši. Uh... Nebo ne? Já vlastně nevím. No, já taky, já taky, já ne, protože to samozřejmě není vzestup no námořní říše že žádná ani nebyla, že jo. Dobře, no. No ale tak, aby jsme teda popojili, tak oni to teda všechno vyhráli. Xerxes se stáhnul, protože měl strach, že mu to loďstvo přijede spálit most jo. přes Halesplond. Velkou částí armády se stáhl, že část tam zůstala pod vedením Mardony, a který ano. ho potom zabili tím kamenem. Ano, toho pak zabili, to, oni to tak... Uh... Někdo po něm hodil kámen, ano. jdeme dál. Vy, vy perskou armádu u Platají a u Mikale. No a teďka zase bych chtěl strávit pár minut úplně geniální věcí, jak ten Mistokles obnovoval atenský hradby. To je úplně <laughs> perfektní <laughs> historka <laughs> z Tukidida, tak to prosím tě řekni, protože to je úplně úžasný. No tak potom, co že Atény byly vypáleny v roce 480, když tam poprvé přitáhlo to perské vojsko, ono se potom stáhlo do je, takže tam tak sedělo, zimovalo, pak přišlo zase v letě znovu, zase to vypáleny. No a potom teda, ty jako přišli to město, přišli o velkou část budov a ti přišli měli spoustu času, tak jim třeba i strhli hradby. No a ten, ty, ty, ten, vtip byl, jak teda ti Ateňani hradby, protože kousek dál bylo jako spartský vojsko, který nechtělo aby tam vznikly jako zase prostě silné Ateny, které by potenciálně bylo jako byla základna odporu proti, proti, proti Peloponesu. Oni teda tvrdili, že by to mohlo být pevnost, kterou by potom Peršani mohli použít při dalších útocích proti Řecku A mm -hmm. tak dále. No a tak nechtěla by tě a ten ani nějaké hrad vystavili. stavili. Celý je to jako historka zjistě pane ministře, kdy uh, ten město je v roli Humphreyho Applebyho a Spartané jsou ten, jak se jmenoval, Jim Hacker. Uh, no šlo, šlo teda o to, že ten řekl s teda Ateněnům. Což co nejrychleji, všichni musíte stavět ty hradby a já to jdu dojednat ve Spartě. Stavějte hradby. A oni teda začali, všichni ženy, děti, všichni stavěli hradby, děti nosili balvany a takovéhle věci. Tuky dedes, který tady tohle zmiňuje, tak on říká, že do dneška je vidět na těch hradbách, že byly postaveny ve spěchu a že tam jsou vidět jako třeba kus nějakého chrámu, socha nějaký bohyně. Byl to taková, takový myšmaš ty hradby. No a on šel a schválně nechal v Aténách zbytek svého poselstva, protože měl rozfázováno několik kroků, kterými bude to, tu záležitost zdržovat. Přišel do Sparty a za prvé. Nechal, on tam přišel samozřejmě jako velvyslanec, ale byl ubytovaný asi u nějakých soukromých osob. A za prvé odmítal oficiálně předstoupit před ty, Atenský, před ty spartský úředníky a před to svoje poselstvo a tím to zdržoval. On se vymlouval, že ještě nepřišle, nepřišli ti ostatní poslové, kteří za ním měli přijít, kterým ale říkal, aby nechodili. Takže on jako každý den za ním přišli ty Spartěni a říkali, tak co, kdy, bude, kdy, se budeme teda bavit o těch hradbách? A ten ten říkal, oni tady ještě nejsou, já nevím, co se stalo, ne, tak přijďte zítra. takhle to pořád zdržovali, nakonec už to bylo neúnosný, protože začali do Sparty chodit lidi, protože samozřejmě tam jako chodili lidi, že jo, cestovali po Řecku a taky věci a říkali, hele, ty a ten nění staví hradby jako blázen. A ty Spartěni říkali, ne, to není možný, ten město tady je a má o tom jedna, to je nějaká blbost. A samozřejmě informace nebyly úplně dokonalé, takže to mohla být jako fáma, nemuselo se tomu úplně věřit a tak. No a když teda přišel za tím a říkali, hele, nám tady už přišlo spoustu lidí a říkalo, že stavíte hradby. A ten Temistoklem říkal, to je fake news, this is, this is fake news, it's not true. A takže, takže to označil za fake news a řekl, Musíme sestavit politickou komisi a přesvědčil uh, Spartany, aby vyslali svoje oficiální poselstvo, aby se teda skutečně ten stát uh, přesvědčil o tom, jestli se ty hradby stojí nebo ne. Martini dali Juhanovi poselstvo, poslali ho do, do Aten a Ateny udělali to, že ty posly uh, zajali. Takže a drželi jako rukojmí. No a když už ty hradby byly hotové do takové výšky, aby je bylo možné bránit, tak ten se najednou objevil v tom spartském chromáždění a řekl: máme hradby, vyfakovali a odešel. Přesně řečeno. Samozřejmě Spartě ho v tu chvíli mohli držet jako zápce, ale oni se domluvili, že vymění ten za to poselstvo, který bylo držený ve spartě. Samozřejmě v tu chvíli se asi zhroutily ty diplomatické vztahy mezi Spartama a Ateněny. A důvod, proč to ten město velice obšírně popisuje, je ten, že to byla jedna z příčin nepřátelství, který potom vedl k Peloponenské válce, o který píše. Uh, no ale ten město se dostal bezpečí zpátky do Aten a ten neměli postavený hradby. A nejenom, že obnovili ty hradby v té podobě, jaký byly, ale opevnili i ten Pireus, opevnili Faleros a postavili ty slavné dlouhé hradby, které potom byly úplně ideální místo pro vypuknutí gigantické morové epidemie. Ale samozřejmě, jako reálně umožnili tomu městu vyhrát první část. Kluví hradby, které jako spojovali město s Pirem, takže a. umožňovali Přesně. se přesouvat jako od Lulstva k a donášet zásoby, které byly dopravované po moři. No tak to je takový rostomilý, A teď po jedné hodině nahrávání se konečně dostáváme k tomu, proč se máme se o tom vlastně bavit. A to je to temistoklové vyhnanství tak jak se vlastně ten Mistokles dostal na ten perský dvůr. Víte, mě na tom přijde úplně hrozně bizarní, že ty si čteš ty životopisy, čteš si toho Tukidida, čteš si toho Plutarcha a tak. A teď vidíš, jaký to byl geniální politik, jak byl oblíbený u těch lidí, jaký dokázal přesvědčit, aby se vystěhovali, nechali tam ty starý lidi a pes chcípnul, protože plaval přes celé moře a věci. Tohle je super, je tam celá jedna pasáž, jak on přijde do nějaký, na nějaký olympijské hry a všichni tam vstanou a víš co, slow clap. Ale ne ironický slow clap, ale jako opravdu, je, kdy mu začnou tleskat a dají mu nějaký ceny a takovýhle věci. A v dalším odstavci je napsaný a pak ho vyhnali pak ho poslali do vyhnanství. A teď si jako říkáš, ty vole, co to je za lidi, že se tady tohle dostane, To je jako kdyby Havel, se v roce třeba, já nevím, 99 ráno probudil a jako zjistil, že před Pražským hradem je jako 500 tisíc lidí, kteří by požadovali jeho rezignaci. Úplně z ničeho nic, jo. To je, to je bizar. Že jako je vtipný je, že oni už v té tom, v tom, v tý zimě z roku 480 na rok 479, kdy ještě to perské vojsko pořád bylo v Řecku, tak oni, drželi oni v Korintu oslavovali ty svoje úspěchy. tam měli jako nějakou velkou oslavu, velká oslava, prostě, kdy se rozdávaly ceny těm, kteří se nejvíc zasloužili za ty pozitivní úspěchy a za ty námořní úspěchy. Dárkový koše takovýhle věci. No je. jasně, jako ono dává trochu smysl asi nějaký, dělat nějaký medaile, ale jinak to vypadá, jako kdyby prostě Rusové na jaře roku 42 v Moskvě prostě oslavovali jako vítězství nad, nad, nad Německem. No, okay. no, a, a pojďme v tom, že teda Tém nebyl oceněn. Ale později ho teda jako měli pozvat do Sparty a, a dát mu jako nějaký, nějaký vevřený věci, co si. A pak on si právě měl vážit hrozně toho, že když přišel na tu olympiádu, tak mu všichni, tak, mu, jako, tak se na něj všichni dívali. A on, on těm svým přátelům říkal, že konečně tohle je ta moje odměna, za to, co jsem pro ty řeky udělal. Jo? Dost, jako, potom, když si jako, poslechneš, prostě, jak jsme se s ním bavili celou dobu, tak to byl asi dost jako centrik, že jo, který prostě potřeboval mít tuhletu, jako tuhletu Jako nejenom, že OK, vyhrali jsme bitvu, ale potom tím lidem se to připomínal. Člověk si říká, jak dlouho jim to vydrželo, ho jako tolerovat, když si chodil po, si chodil jako po městě a říkal každému, pamatujete si na tu bitvu, jo? A hmm, vy jste přijel od někud lodí, jo? To, když mi to připomínáte, tak lodě jsou způsob, jakým jsem porazil pršany. Jasně, jasně, chápu, chápu. E, jo, tak ono v těch primárních pramenech není úplně jednoznačně jako řečený nějaký jeden důvod, proč ho vyhnali, mm. ale je tam nějaká historka, kdy on nechal postavit nějaký chrám a nechal ho zasvětit. A to těm lidem, ten způsob toho zasvěcení těm lidem přišel jako, že to je moc právě egocentrický, že on ne, ne, nepostavil třeba chrám sám sobě, jo? ale myslím, že zasvětil nějaký bohyník a že to nějak jako blbě vypadalo, že to bylo moc jako, že to bylo moc pyšný. Ale ne, ne, tady ty podrobnosti moc neznám. No. Jako jasně, je možný, že, že se lidem omrzelo, že pořád dokolečka kolečka omílal to, že zachránil Řecko a tak. Ale zase na druhou stranu divíš se mu, protože nezvolili ho jako vrchního velitele, ačkoliv ty Atény dodávaly drtivou většinu toho loďstva. Několikrát musel úplně šíleně jako haluzně přesvědčit ty dementní peloponésany, aby teda něco dělali kurňa. Třeba jako šli do nějaký bitvy, kterou pak vyhráli a pak mu ani nedali vavřínový věnec v Korintu. Yeah. Tak já, jo, to by mě taky štvalo. Hmm. No, ne, to je ono. musel být. To je ono. A potom ta druhá věc je asi, že ti Ateňani jako zjistili v tom roce 482, že můžou někoho osterakizovat a začalo to bavit. Jo? Jako to je podle mě věc, I kdyby si dneska dal Čechům možnost někoho nějakým způsobem jako vyhodit z politiky, tak tam zítra prostě není nikdy. chápu, že to jako velmi, jak v okamžiku by se to začalo používat, tak to najednou prostě má, má jako má rozsáhlý efekt. Jo? vypráví se o Aristidovi, že jednou někde šel po ulici, když byl, když bylo ostrakismus a potkal nějakýho týpka který ten mu říkal, jestli neví, jak se, jestli by, jako neví, jak se Píše Aristides, jo? A měl v ruce to ostrakon, na který ho chtěl napsat. Dobře, no, on neuměl psát, Neuměl psát, no, A ten Aristides se ho ptá, jako, proč, co, jako, co špatně ho ten Aristides udělal? A on říká, mmm, nevím, ale nelíbí se mi, že mu říkají spravedlivý. Jo. Že to je, jako, No, on, on, on říkal, ani ho neznám, ale nelíbí no. se mi, že mu. Ale, což je jako paradox, protože Aristejdas si sám neříkal spravedlivý, tak mu říkal úplně někdo jiný. A to, to píše Plutarcho, protože tím jedna chtěl dát najevo, jak to bylo na palici, že nějaký negramotný lidi, kteří ani neuměli napsat to jméno toho politika na ten střep, mm -hmm. mohli toho politika dost poslat do vyhnanství. No a pak druhá věc je, že to dělali úplně bezdůvodně, jenom protože se jim nelíbil jejich ksity, že jo. To je podobný jako když Američané ve focusgrupech říkají, že se nelíbí Obama protože si podle sebe poměnoval tu zdravotnickou reformu, Obamacare, že jo. Což bylo hlubost, to je prostě republikánský název tohleto. Yes, yeah. um, ale, ale každopádně je to velmi podobný. Jo? Takže uh, dost pravděpodobně prostě ti lidi, kteří z níž velká část zase nebyla úplně vzdělaná, byť teda na tom, na tom zkromážení zpravidla si hlasovala spíš ta jako lépe postavená část za ten, tak občas vyhodili prostě někoho jen tak. No, asi je svrběli ruce, už dlouho nikoho na ostraky zvali, tak se na to těšili. Přesně, no. A když už měli jako, by, jo, a mezi Aristejdem, to a Klem si volili předtím, tak vyhodili Aristéda, tak teďka už teda můžu vyhodit toho druhého. to bylo ne? spravedlivý, jo? Přesně tak. No, jasně, no. A nebo to byla úplně nějaká náhodná událost, jakože třeba někdo šel v noci opilej a rozbil nějaký hermovky a ráno byla strašná panika a popravili polovinu politiku a tak. Dobře, no. no. a teď co dělal teda Aris, ten město Kles potom vyhránství, tak on nejdřív na Argos. Problém je ale v tom, že Spartěni ho chtěli, se mu chtěli pomstit. Oni ho orčernovali a, a vlastně udělali z něho účastníka spiknutí okolo vojevůdce Pausáně, o tom se budeme bavit příští týden, který měl konspirovat s Pršanama. To je celá historka. <tosí> No a důležité je, že oni teda ho nechtěli, aby ho soudili atenský soudy, protože tím nevěřili, ale chtěli, aby ho odsoudil kongres řeku, což byla vlastně to spojenectví, který předtím se bránil proti těm Peršanům. No a pak tam byly nějaký peripetie, kdy on utekl na Korkýru, no a pak utekl za králem, který se, za králem Molossy, který se jmenoval Admetus. A v těch primárních pramenech je hrozně vtipná pasáž, kdy ten Admetus ho nejdřív nechtěl přijmout jako uprchlíka, protože by se mohlo stát, že by tam přitáhla spartská armáda a přišla si pro něj. Ale manželka toho krále údajně měla sympatizovat s Temistoklem a na, na, strčit nebo zaranžovat takový představení, kdy ten Admetus, když přišel večer domů po práci z šichty, králování a chtěl se jako zapálit dýmku a vypít si visky a tak a přišel a před krbem našel klečícího z který měl v rukou jeho dítě. A když viděl tu dojemnou scénu, jak tam ten Temestokles sedí vyhnaný, a rozervaný a tak, a ruckou rukou drží to dítě, tak se teda ním smiloval a říkal si, OK, tak mu radši dám ten azyl, než aby mi třeba zlomil vlastnímu dítěti nebo něco takového. Taky to je hrozná, jako jak se to stane, že jo? Že No, to zní jako ten typ příhody, kterou, který uh, řekneš, když se něco děje daleko od uh, centrálního Řecka, že jo? Mm. Jo, no je to takový, zl hodně, hodně zvláštní, že i, i v případě, že je to vymyšlený, to pořád zbuzuje velký množství otázek, jako. Proč zrovna ta scéna byla aranžovaná takhle? Jo? Jako, proč tam třeba bylo to dítě? Tak... Třeba byla nějaká divadelní hra v té populární, ve kterým se něco takový hodilo. Jasně. To je něco, jako, kdyby to bylo dneska, tak uh, postaví na TriRému a přijde k němu zezadu a chytne ho takhle, když a ten král molosu roztáhne ruce, že jo, a plujou spolu prostě do západ slunce. Titanic, sorry. To je strašně stará reference. Já jsem jenom přemýšlel, jestli. Si to představíš na základě toho popisu. Jo. Ano, to je, to je samozřejmě možný. Jo. Jo, ale samozřejmě, víš co, když politik potřeboval uh, přesvědčit někoho k něčemu, tak vytáhnul svoje dítě a ukazoval ho lidem. Je takový římský, že? Když že ří, ří, římský politik potřeboval strhnout dav, hlavně když se mu dělal nějaký příkoří, tak za sebe udělal oběť, co znamená, že si nechal na dlouhý vousy a vlasy a špinavej a v roztrhaném oblečení pobíhal po fóru a ukazoval kolem svoje děti a to mělo jako je vlastně přemět k tomu, aby se nad ním slitovali. Mm -hmm. A tak ten, ten tu chvíli neměl žádný dítě po ruce, tak ta jeho matka, mu, ta matka toho dítěte, toho krále, mu dala svoje dítě. Mám krále. nějaký štěně třeba, nebo něco takového. Ano, přesně. Koťátka. Koťátka, ano. <laughs> koťátka neměl ještě, to úplně, tak to bylo něco takového. No a teďka další úplně geniální věc tomu královi hrožovali Spartěni, že si pro toho ten mistokle při přijdou. Takže ten král teda dal aspoň tomu Temistoklovi peníze a poslal ho pryč. A ten mistokles uh, skončil na Naxu, mu no přesně řečil, nasednul na loď a plul. Byla nějaká bouře a ta loď byla a ta loď byla zanesena na ostrov Naxos. Problém je v tom, že ten Naxos zrovna v tu chvíli s chodou okolností obléhala aténská flotila. <laughs> Takže to je jako v nějakém filmu. Já úplně vidím, jak Celou noc se tam všichni jako mleli v té bouři a tak a pak teda konečně, když ta bouře utišila, tak nad ránem usnuli a pak ráno ten mistokle se zbudil, otevřel dveře, protáhnul se a najednou zjistil, že všude kolem něj aténská flotila. Ještě by mohly být takový ty houkačky, jako mají policejní auta, víš co. Byly by tam ty skický lučišníci, který za zaměstnával Atenský stát a ty by říkal jako, ruce zhůru. No ale pointa je, že uh, ta atenská flotila ho nechytla, protože on ve chvíli, kdy teda zjistil, že je uprostřed atenského loďstva, tak prozradil kapitánovi lodí, kdo je, a donutil ho, aby ta loď okamžitě pokračovala dál v plavbě. Což zní jako přesně ta situace, kdy nechceš nikomu prozradit, kdo jsi, protože kolem atenského loďstva, který kde by za tebe mohli zaplatit, že jo, reálně. No, jasně, no, to je takový trochu zvláštní, ale ale po pointa je, že on teda ne nepadl do zajetí, a pointa je, že to je komická situace. <laughs> no a pak se teda nakonec dostal na dvůr uh, Artaxerxa, perského krále, uh, kde ho dovezli, jak jsme četli v minulém díle, převlečeného za ženskou. Přesně řečeno, dovezli ho v nějakém voze, ve kterým se vozili ženský. No a dobrý, a teďka, co tam teda dělal na tom dvoře? Uh, tak tam se popisují v těch primárních pramenech nějaký peripetie o tom, že jestli před ním poklekne nebo nepoklekne, že to bylo jako symbol tý, toho podanství a takovéhle věci. A ten král mu slíbil tu odměnu za jeho hlavu, protože se sám vydal. A ten tenistok požádal o jeden rok času, aby se naučil persky. Takže on údajně se teda naučil persky a přijal perský zvyky a perský kostým a takovéhle věci. Zajímavé je tady, že máme nějaký asi pravděpodobně smyšlené informace o tom, co teda dělám, na tom prském dvoře. Ne, u těch ostatních postav, o kterých jsme se bavili, o kterých se ještě budeme bavit, tam je to takový, že mi tam řečení, OK, tak oni teda žili na tom prském dvoře, ale vlastně tam není vyloženě napsaný, co tam dělali, nejsou tam žádný detaily tedy z tohohle toho. Protože je tam jenom pár třeba vět nebo odstavců o tom, že OK, dostali manželku a takovéhle věci. Jo, tady jsou nějaké podrobnosti, tak bychom si to mohli přečíst. Samozřejmě je otázka, jestli to vůbec můžu, mohli v té době nějak vědět. Uh, takže Putarcho spíše. V lidech, kteří nepatřili ke dvoru, vzbudil Temistokles dojem, že s ním hovoří o věcech týkajících se Řecka. tím se myslí ten král. Ale poněvadž zaváděl král v oné době mnoho novot na svém dvoře i mezi rádci, vzbudil Temistokles u mnohých závist, že se odvážil otevřeně mluvit před králem i o ta takových věcech. Požíval mnoho poct, kterých se obvykle ostatním cizincům nedostávalo. Zúčastnil se s králem i lovu a domácích zábav, takže byl představen i královi matce a stal se jejím důvěrníkem a například z králů byl zasvěcen do vědy mágů. Když byl jednou Demaratos ze Sparty vybídnut, aby si vyžádal nějakou milost a poprosil, aby směl jet sardami se vstyčenou tiárou jako králové, pravil králův bratranec Mitropaustés dotknul se tiáry Demaratovi. Tato tiára nemá mozek, který by mohla přikrýt. Z tebe Zeus nebude, ani vezmešli do ruky blesk. Když král roznevád, Demaratovou žádostí, ho od sebe zapudil a zdálo se, že se jim nedá uprosit, Temistokles za něho přimluvil a krále usmířil. Vypravuje se, že i pozdější králové, ze jejichž vlády se dostali Peršané a Řekové ještě do užších styků, kdykoliv potřebovali pomoci nějakého Řeka. Ujišťovali ho ve svých dopisech, že se mu dostane ještě důstojnějšího postavení, než jaké měl Temistokles. Když se již Temistoklés těšil vážnosti a mnozí ho obletovali, a když jednou před něho postavili skvěle zpracovaný stůl, pravil prý svým dětem. Byli bychom ztraceni děti, kdybychom ztraceni nebyli. Většina spisovatelů uvádí, že dostal darem tři obce. Na chléb, víno a příkrm. Magnézy, lampsakos a miuntu. Neantés z kizinku a fajnás připojují dvě další. Perkótu a palajské psy. Nalože a ošacení. Zajímavé, ne? Mně se, se hrozně líbí, že to je takový, jako z nějakého seriálu, jak se neustále uh, potkávají jednotlivé mm -hmm. postavy, protože v té době tam byl i ten D. ze Sparty, o kterém jsme se bavili předtím, což byl bývalý spartský král, sesazený. No a hrozně vtipný, že dostal město jenom na chleb a na ušetření. Tak hlavně, že byl potřeboval, že si reálně dostal 200 talentů, kdy jeden talent je něco jako plat jednoho atenského veslaře na 60 let. Tak uh, asi mohl v, suku v pohodě žít i z toho. Um, přičemž, když uh, jsi navíc žil na dvoře, tak asi žil na králové utraty. No, ty jsi zmiňoval nějaký, něco o tom, že to, že dostal město na chleba, nemuselo znamenat, že by <laughs> přišel někdo do toho města a řekl: Vy, hej, tady všichni. Jo vy teďka budete pít z chleba tady pro toho jednoho člověka a věda jak přijde a nebude mít chleba. Že to ve skutečnosti mohlo znamenat, že z toho jste město udělali správce toho města a že to město v té perské říši mělo na starosti, že odvádělo jako daň na ten třeba dvůr královský nebo někomu nějakému satrapovi chleba. Že to byla jako jeho funkce. A že ten město dostal to město, což znamená, že dostal jako by důchod a měl na oplátku na starosti to, aby to město teda dodávalo sakra ten chleba. Ne, jako pokud ta města by byla poblíž sebe, tak by dávalo smysl, že vytvářela nějakou administrativní jednotku. Protože že jo, v Perský říši neexistovalo žádný jako žádná centrální distribuce, velký distribuční sklady, někde vedle Susy. Jo, a pro mě, takže ten způsob, jakým se ta, ta města živila, byla, že prostě když jedno vyprodukovalo větší množství zboží, tak buď to, tak asi, asi vem by, nějaký zprávce vytvářel, zásob, vytvářel jako zásoby a liferoval z místa na místo. Jo. No, a dával by smysl, že jedno město třeba vyprodukovalo větší množství obilí. Nedával by smysl, že jedno město vyprodukovalo hodně postelí, jo, když říkáš na lože, a, takže a, tohle nemusí být úplně rozma interpretace. Měl jsem i takový města ve hře Cezar 3. <laughs> ne, okay. tam, tam produkovali šitle. <laughs> um... Nabytek, nábytek, jasně. No, no ale bylo to šitle. Ano. Že všechno bylo ze <laughs> Ne, ale jako jo, samozřejmě, ta perská říše, jo, když si čteš ty prameny, tak je to tak, že ten král dobije nějaký území a řekne, vy mi budete každý rok dodávat třeba 500 koní. A to je ještě třetí varianta, a to, že to byl způsob, jako kterým odváděl daně. Právě, no, že to nebylo jako, že by třeba se vybírali daně nebo tak, a že to byl nějaký tribut za to, že, to, že ty pršení teda už to město nebudou dál tanzovat. Ale zase, to je pro že tribut by dával daleko větší smysl prostě v podobě něčeho, co je jednoduše směnitelného. Jako třeba dobytek je že perfektně směnitelný, udržuje se hodnotu a tak dále, pokud všechno neumře. Um, obilí ještě jakž tak jde, jako nábytek už tolik ne. No, no jako to lože, to mohlo třeba znamenat nějaký látky nebo něco takového, že jo, těžko říct. No. Textily, OK. No, OK, no. No a takhle si žil ten Sukles. Z Atenu propašovali manželku a děti který utekli, podařilo se dostat na ten perský dvůr. Zabavili mu teda majetek v Aténách, ale žil si spokojeně jako správce nějakých měst a pak umřel přirozenou smrtí. Podle některých autorů, jako třeba podle Plutarcha, se své vraždu poté co král teda začal plánovat nějakou další invazi do Řecka, ke které nedošlo a chtěl po Temistoklovi, aby velel, nebo to byl aspoň vojenský poradce, a ten Temistokles si říkal, že se na to může vykašlat a či se zabil. Si říkám, že kdyby to byl ten Temistokles, jak by popisuje Plutarchos, tak by naopak do toho šel a potom by to sabotoval, že jo? A potom by ještě hrál obě dvě strany proti sobě a nakonec by se zase stal um, strategem v Jo, no tak to už byl starý, víš co? Hm. Ale tak to je takový jako antiklimatický, když zemře přirozenou smrtí hmm. na stáří mu chceš dát aspoň nějaký důstojný odchod a něco mu ještě nechat udělat. Mohl skočit do vulkánu nebo se pokusit zabít krále a tak dále. Hmm. To je pravda, no. by um... Kdyby to bylo strašně asi zajímavé, že jako na tom, jednak na tom prstím dvore se spousta řeků, že jo. Jak se na ně dívali tehdy, že jo, protože ti prš, že to, byla strašně stará civilizace, prostě ti pršaní měli jako matematiku, astronomii hrozně rozvinutou a podobně a zároveň byli relativně liberální k různým kulturám, takže z jejich pohledu ti řekové museli být nějací hrozně divní lidi, kteří jsou jako kulturně uzavření, neustále spolu navzájem vedou války a zároveň jsou to nějací jako terminátoři, že jo, kteří jako si vždycky porazí jako spartskou invazi při jako prvním kontaktu s tou, s invazi, při prvním kontaktu jako s tou jejich vojenskou linií. Tak to muselo být tak nějaký skřeti, že jo? Jak, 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 lidi z nějaký skřetí říše, která je strašně silná, ale vlastně jako není moc civilizovaná. A jakože samozřejmě to je asi bullshit, co se tam píše, jo? ale zmiňoval se tam nějaký rivality, že mu ty lidi neudůvěřovali, Jo? To, což nemuselo, být, nemuselo mít nic společného s tou etnicitou. Tam určitě se hrálo o takové věci jako přístup k tomu králi, kdo, komu ten král bude věřit, možná si to představuju moc jako nějaký seriál, ale jako nějakou telenovelu z oblasti vysoké politiky. Ale jako možná to tak bylo, no. To byly Mandaloriané, to byly. Ano, pokud chci nějakou novější referenci, tak to byly uh, to by asi taky docela šlo. Vuky, jo. jo. protože to byla jako válečnická společnost, která byla trošku divná, i roky jsou asi hodně divní, ale a zároveň Prostě se zenechával kolem sebe, že jo, protože. No, já jsem, já jsem si říkal, že by to mohly být jako, že prašini se mohli na řeky dívat, jako, jako jsou zobrazení Klingoni ve Star Treku. Ale problém je v tom, že Klingoni nejs, jako nikdy nejsou dobří válečníci ve Star Treku. To je hrozně paradoxní. Oni jsou jako vylíčení jako válečníci, kteří mají celou hmm. kulturu, která je založena na válce. Ale když teda mají kurva válčit, tak jsou spíš jako nějaká, že oni byli původně stylizovaný jako sovětský svaz, tak jsou ukazovaní jako. Takový zkostnatěný, zbyrokratizovaný, nepříliš dobře fungující a že vlastně to jejich válečnická kultura je celá jenom nějaký keci, že oni to jako o sobě říkají, ale v skutečnosti takový nejsou. No. Ale tak, to už je diskuse na dvě o, o, o Klingonech. No a co mě přijde úplně boží, a tím jsme to mohli uzavřít, že, se, že v těch městech, kde on žil, tak mu po smrti údajně postavili nějaký pamatníky a tak. Dokonce projekt byl tak bombastický, že nějaký řek napsal nějaký spis potom o, o, o památnících, což je strašná škoda, že se to nezachovalo, protože to by bylo ještě super. Máme spisy i na, o obskurnějších tématech. Jako o věnci. O věnci, ano. Ne, tak věc je super. Třeba o spermatu. <laughs> nebo, nebo třeba o, o kanálech, že? O, o, o akvaduktech. Ale to je zrovna docela, docela důležité. No a postavili mu teda pre nějaký super pomník, že se to dostalo do nějaký knížky a tak. A platili důchod jeho potomkům. To se často stávalo, že když se někdo proslavil, tak ta obec potom na obecní útraty třeba nechávala děti a potomky tě, toho člověka se třeba najíst zadarmo někde. Hmm. to je jako kdyby ti hospoda zaplatila účet, protože tvůj otec něco udělal dobrýho. Tak. Dostal si nějakou sociální kartu a mohl si ji používat na Přesně na tak. E, no a, ale Pl to je fakt, že Plutarcho potkal nějakého jeho potomka, který se jmenoval taky ten Mistokles, který Prej do dneška dostával tu, tu dávku nebo ten odvod z toho města. Jo? Přitom to bylo asi 600 let v té době už tak si říkám, že tam třeba nějaký lidi, kteří se nevydávali za ten stokla, jo. Protože <laughs> to není úplně nepředstavitelné. Rozhodně to je pravděpodobnější, než že 600 let se udržoval nějaký zvyk bezdůvodně, že jo? Asi to nenaznačuje ne dobře fungující sociální systém. Yeah. No a ještě jsem tady si napsal takovou poznámku, to mi přišlo docela vtipný, že jeho syn, který se jmenoval Naukles, no zemřel následkem kousnutí koně. A byl to otrávený kuň, nebo to byl kuň škrtič? <laughs> <laughs> ne, koně nejsou škrtiči, protože mají kopita. <laughs> <Ne>. <laughs> koně jsou přece jedovatí. Ne, tak kousnutí, kousnutí koně je asi docela jako běžný, jo? když máš kolem sebe koně, oni jsou docela agresivní. A, a, zároveň, když jsi dítě, tak je jednoduchý. No my nevíme, v jakém věku ho kousnou. Třeba ho kousnou v 80 letech nebo něco takového. Nevíš, ne, ne, není tam napsaný, že by to bylo dítě nebo něco takového, že by jako ten koní přikusal k té kolípce a kousnul to čerstvě narozené dítě. Okay. No. Yeah. Jako třeba, ale je to takový zvláštní, ne? že bych třeba víc čekal, že třeba ho kopne nebo něco takového. Nevím, o tom se budeme víc bavit v epizodě o neobvyklých úmrtích <laughs> nebo v epizodě o koních nebo o kousnutích. No a dáme si na závěr úryvek o tom, jak zemřel. Temistokles nebloudil totiž po Ázii, jak pravý Teopompos, nejbež sídlil to trvale v Magnézi. Dostával bohaté dary a byl ctěn, stejně jako nejurozenější peršené. Dlouhou dobu tu žil bezstarostně, neboť král byl zaměstnán vnitřními věcmi říše a nemohl se příliš starat o Řecko. Když však za podpory Aténianů odpadl Egypt a řecké triéry připlouvaly až ke Kypru a Kilíky a Kimon byl pánem moře, uvědomil si král, že je na čase stavět se řekům na odpor a bránit tomu, aby jejich moc nevzrůstala k jeho škodě. Již se dávala vojska do pohybu a byly rozesláni vojevůdci. A také k Temistokleovi docházela poselství, neboť král přikazoval, aby se ujal podniku proti Řecku a splnil své sliby. Temistokles nebyl však již ani popuzen hněvem proti svým spoluobčanům, ani se nedal své s tak velkou podstou a mocí k válce. A nepokládal snad tento podnik ani za proveditelný, poněvadž Řecko mělo v té době kromě Kimona jenž mělo při válečných podnicích mimořádné štěstí I jiné velké vojevůdce, hlavně však z ohledu na své slavné činy a na svá vítězství se rozhodl, že bude nejlépe, skončili svůj život v souhlase s tím, jak žil. Obětoval tedy bohům, svolal své přátelé, rozloučil se s nimi a vypil, jak se většinou uvádí, hovězí krev. Nebo požil, jak vypravují někteří, rychle působícího jedu a zemřel v magnézii ve věku 65 let. Zniž většinu prožil jako státník a vojevůdce. Když se král dověděl o příčině a způsobu jeho smrti, pojal k němu prý ještě větší obdiv a jeho přátelům a příbuzným zachovával trvalou přízeň.